OK, to je čau, já si tam novrát z hry Minecraft nebude Pantasycraft. V minulém díle jsme vlastně tak trošičku byli, už ani nevím kde, někde jsme byli, jo, zabili jsme toho Lich Kinga a vlastně potom ten tak trošičku včera streamoval, OK, takže ano, dokonce i streamu někdy, vlastně bylo to poprvé teda ten Minecraft, co jsem vlastně na streamu dělal to, že jsem vlastně postavil ten most a tak trošičku vám chci někoho představit. Dáme panové, tohle je Lojza, OK, tohle je Lojza, tady tohle IPčka jsme tak trošičku ochočili na tom streamu, takže doporučuji se na ten stream podívat, má jenom něco přes hodinu a potom je to docela takový fajn stream, jo, byl jsem tam dělat nějaký přípravy na to, co budu chtít postavit, takže pokud budete chtít vědět co, tak tam se dozvíte. Každopádně, co já budu chtít teď udělat to, že v dnešním díle rozhodně budu chtít udělat takový menší hon na draky, ok? Budu zabít pár draků, vlastně tady ten drak funguje jak ten netopír, on vlastně on gladí, vy mezerníkem ho kdyby vzlétnete a pak letíte, takže je to takový nic moc popravdě, ale ten drak je fakt huge popravdě, to sami vidíte. Budu chtít teda si udělat celý full armor set, tady tohle teda full armor set, tady tohle dragon armoru, protože se budu chtít potom vydat na hon, jo, tady vidíte taky, že jsem sbíral hodně klobustounů, protože mám tak plánu jednu věc, ta je, že budu chtít se vydat potom na hon pětkový draku, ok, pětkový draci jsou fakt že huge, a důvod proč, tak je vlastně de facto celkem dost jednoduchý, protože jsou mít, jak kdyby tu si udělat draka další, jo, protože tady ti draci, to vlastně teďka mám to Lojzu. Lojza, jo, je docela k ničemu. Zatímco tady ten krásně normální drak, to je vlastně ten přím mod Ice Empire, tak to je drak nebezpečný, jo. Toho draka tak naštvat nechcete. Takže chci rozhodně toho draka, protože díky tomu drakovi potom můžu krásně dělat i armory a ten drak je celkově strašně silný a strašně neskutečný. Takže rozhodně půjdu i tohle draka. Takže první, co já budu chtít, je to, že se připravím krásně na souboj s drakama, protože jak víte už z jednoho z dílů, kde jsme zabili toho jednoho draka, to už byl jenom jeden, tak už ten nám dal docela dost zabrat, ale podle mě to teďka bude lehčí, protože už jsem trošičku dost vybavený, mám nějaký prostě už lepší věci, budu mít sebou ještě za ty jablka, kdyby náhodou vezmu si sebou i enderpearl, kdyby náhodou potřeba utíct nebo tak, tam jsou tam věci, které u sebe úplně teď momentální chvíli asi potřebovat úplně nebudu. Mám tady sebou i batůžek, ten nevím, jestli už jsem měl v normálním díle, anebo až tady, nebo až na tom streamu, nejsem si jistý, ale vy to zjistit můžete velice jednoduše spojit na mé video a na ten stream easy. Vezmeme si teda ty jablka, vezmeme si teda nějaké ty stejky, protože tam mrkev trvá docela dlouho, pušno v healing se vezmu určitě, vezmu si šípy a máme 45 redstoneů. Nevím, za to bude stačit na něj, ale snad doufám, že jo, vezmu si bloky, protože to bude potřeba, tohle bude potřeba určitě. Meč máme silný dost, ale nevím, za meč budeme využívat, protože to je, nechci ho asi moc úplně bojovat s ním na blízko. Někde jsem nechal zlato, nechal jsem ho pravděpodobně dole, nevadí, že studma to bude asi možná, asi ještě enderpearly vezmu, kdyby náhodou třeba bych potřeboval, nikdy nevíš, náhoda je svině. Teda na to zlato, máme jenom, budeme mít jenom 3 zlatý jabka, což teda není moc, ale nevadí. Potom tady to zlato bych chtěl rozhodně jít vytradit z, chtěl bych to vytradit s těma biblinama v nedru. OK, na 3000 infinity, to je neskutečný enchant, jakoby, to si budem. Power unbreaking, ale že ten na 3000, já 30 nemám, ach jo, a chtěl bych jako mít tu power, tak by to bylo o hodně jednodušší. Bohužel, ale nemám 300. Takže to je další věc, co bychom mohli udělat třeba v dalším díle, a to je to, že bychom si krásně udělali mob farmu, jo. Mob farma je podle mě OP a uvidíme, jak na tom bereme, anebo prostě budeme hledat nějaký dungeon a budeme chodit do dungeonu. Easy. Co budu potřebovat je asi sekera. Chcete udělat nějaký spíš místo na taky na pořádné věci, které budou důležitější v boji. Asi takhle a no, asi takhle. První budu papat ty zlatý jablka, když tak potom přejdu na maso. Já mám ještě 4 stejky a to je vlastně všechno. Takže já se teďka vyspím. Doufám, že dostanu nějaký dobrý buff. Mám haste, no, tak to je přesně buff, který mi je popravdě úplně k ničemu. A ještě asi možná než odejdem, uděláme to, že bych ho sklo mám, takže v pohodě nemusím. Uděláme si nějaký lahvičky asi ještě. Lahvičky moc jako z ní úplně nechcu, a tak jednu krev by jsem si asi vzal, že jo. To je vlastně to všechno. Teďka krásně nasedeme na Lojzu. Budeme na draka. Tady vlastně první drak, kterého jsme vlastně zabili, to je ten první. Tady je další dokonce. No, to by měl být fire, ale já bych chtěl asi spíš zabít teďka ty lightning draky, protože chci mít tady lightning set. Ale popravdě, co si budem, ten fire by si možná hodil. Fire asi. No nevím, půjdeme teďka na to lightning, kašlu na to, půjdeme na lightning draka a uvidíme se tam. Tím Lojzou to bude možná podle na dlouho, protože tady tohle ten glide je takový docela nic moc, ale furt lepší než nic, že ano. Chtěl by to hypogryfa. Tak jo, jsme tady. Já Lojzu zaparku někde trošičku od něj dál, protože Lojza podle mě nevím, zda může útočit, možná jo, možná ne, nejsem si teď úplně jistý, ale kdyby náhodou nemohl, tak vím, že mě damage dával, když jsem se snažil ochočit.
mě damage dával. Aha, tak to je zrada, se nevěděl, že nemůžu dát do listu ten vodu. No tak to beru osobně docela. Lightning Dragon. Tak pojď, chlapáku. Ukaž, co v sobě máš. Ten on je černej. Tenhle je kruto přísnej, ale. Tenhle vypadá fakt hustě. Bohužel tady není žádná voda poblíž. Trfuje ho to vůbec. Stáváme. No, vstávej, mluvím na tebe. OK, Walter Bucket. Pojď. Tak, půjdeme trošičku dál. Napiju se, najím se. Uteču na chvilku. Pane bože, neboj, neboj, souboj titánu. Abrakadabra. Utíkáš? Utíkáš před bojem? What? Trošičku utečem, trošičku vezmu roha. Musíme hrát chytře, dámy a pánové, protože on je nebezpečný. Tohle už bys měl umřít. Tak, zase trošičku vezmeme roha. Tak. Tak, aby jsme krásně mohli z dálky. A pojď. Už utíká. Neočetuje, že jsem někde ztratil vodu. Máme ho, dámy a pánové. First round, first pokus. Oh my god. Tak z toho hraje sakra. Dej mi XPčka, prosím krásně. Díky ti. Tak vezmu si z tebe jednu lahvičku, jenom jednu. Tak. A teď si krásně z tebe vezmu věci, vole. Tak. Jenom 7. No, to je dost špatný podle mě. Lightning Dragon Flash. Já jsem chtěl na tu kůži, no. To je 7 je málo. To je špatný. To se mi nelíbí. Tady máš copper ingoty, chlape, to je špiv. Tak ty zveš docela jako na mizině podle mě, pokud tady máš on copper ingoty. Něco jiného by tady nebylo, něco vzácného. Třeba. Tak jo, skeleton school, OK. No, jakoby popravdě s tímhletím moc úplně nesouhlasím, tady s tímhletím lootem, ten loot je, ten loot je shit. Jo, máme jakoby jenom 7 a to na video na kalhoty, takže aspoň ale něco. Takže dáme si kalhoty, on tak docela bere, ale jako to, ani se chvilku rozbije to, se chvilku ty armor rozbijou, to už není úplně dobrý. Tak, už jsme teďka docela dost účinní proti drakům, jsme na tom teďka rozhodně líp, za chvilku budu mít celý armor set, takže za chvilku jako bude ze mě fakt jako gigant. Teďka co musíme udělat je to najít Loizu. Co mě štve na tady těchto mountech je hlavně to, a vlastně důležitě proč chci docela dost rychle toho draka, normálního tady tohle, co vlastně tohle, co možná co zabijíme, tak jde ochočit. Tam se vlastně ochočit tím, že zabijete stage 5 draka, což je vlastně nejsilnější a z něj šance vypadne vajíčko, teda pokud je to female. Pokud je to male drak, tak z něj vajíčka nepadej. To je vlastně štve na těchto dracích je to ještě, že oni vlastně kdyby nestojí na místě, jo? Že se mi stalo už párkrát, že prostě uletěl. Teď jsem musel hledat a našel jsem ho někde si krásně polotovat, prostě zmizel. Ty jsou koníci, to bych si potom taky mohl nějaký ochočit, že jo? Protože koníci jsou frajeři. A teďka bude strašně dlouho dolů, jo? Je to takový prostě, je to drak podle mě ničema. Tak jsme doma. Popravdě ten Diamond Chestplate bude možná i lepší než ten Dragon, skrz to, že, tak když nevím, ale je tam dobrý to, že mám na Protection 3, tedy pokud bych našel nějaký dobrý enchant i na, no, otevření dveře, kdybych našel dobrý enchant i na ten i ten Dragon, tak by to bylo fajn potom, to bylo OP. Teď uděláme to, že si krásně dám věci sem, nějaký věci, co nebudu ty potřebovat, mám to málo, jo, co se týče na délku, tak to mám fakt málo a nemám žádný zlatý jabka, plně jakože byl jsem docela na blízko k tomu bych umřel, jo, popravdě, takže ty zlatý jabka jsou docela must have. No jelikož nemám ani de facto žádný redstone a glowstone, tak si půjdem natěžit, no víte, on zase někam ulítává, on je prostě úplnej pakot, to je fakt mamlas. Takže co uděláme to, že půjdeme krásně do nedru, natěžíme nějaký ty glowstony, de facto potom, teoreticky jsme mohli i tradit to za to. Tak, jsme v nedru, teď to potřebujeme hledat glowstony. Zlato jsem včera už tady trošičku nějaký těžil, to je můj netopír, to vlastně si pamatuje, to bylo ve videu. Ten jako ulítává furt někam, jo, ten jako je, on je hrozný.
ten lítá furt někam. No potřebujeme glowstony. Takže tady jsou nějaký a tady jsou i piglini a já na sebe nic zlatýho zrovna, bohužel. Toto je strašně vysoko, tady by to šlo. OK. Co to je? Co to pro boha je? Co to sakra bylo? No nic. Ukáž tady krásně, už tady jsem teda, je tady to zlatáko vezmu. Tak. A my chceme ale hlavně tady tu věcičku, abych mohl střet po dracích. Nej to můj drak, že ne? Teda, ne to pír. Dobrý. Protože už se mi jednou stalo, a ne, to bude se stalo asi možná na streamu, teď nevím, ale byl jsem se někam podívat a ten můj netopír prostě uletěl. Nechal mě tam. A kolik to máme? 24, to je málo, potřebuji to asi rozhodně víc. Pojď sem týpku, pojď sem, než ty mě. Jako fakt je docela je divnej ten topír. Tady to je strašně moc, ale prostě to je pé. A dobrý tady, tady to, ježišimaria, to je zlatý důl, tohle zlatý důl. Ať se mám problém? Máš problém? Myslím si, chlape. No, pojď mi. Okej, dámy a pánové, mám 2,5 staku. To je neskutečný, jako podle tady s tímhletím. To bude úplně easy teď. Ty ghosty mají 100-100, myslím. Jo, mají 100-100, což je dost OP. A podle mě to zabijeme lehce, jo. Takže jakoby jdeme krásně na to. Teďka se musím dostat domů. Portál má vlastně hnedka tady. Já jsem musel, jsem se ztratil nějak a nestratil, takže OP. Jak jsem to píre. Čau. Samozřejmě zapojil jsem se něco říct a to je jako odběr, to zapínám či dál tím víc a víc, protože už mi to přijde jako taková prostě klasika, co byste měli prostě udělat, taková prostě basic věc. Ale jestli to neudělali, tak on to říkám až teď. Dejte like odběr, protože to je to nejlepší, mě to podpoří a je to prostě free a má to krásnou animaci, jak to uděláte, jo, nebo vás navštíví velký pouk. Chodíme zase další spink. Máme resistance, ok, takže hnedka jdeme na draka, protože máme resistance a actually resistance je dobrý. Break na draka, takže tam hned kráme to, co jsme zabili. Další drak je tady jeden. Tady je další a to jsou fire draci. Ale on to asi jakoby jedno, popravdě. Ten fire drak je možná i nejlehčí. Ej, můžeš jít prosím dolů a potřu už vyletět. Někam musím jít. Lojzo, sakra. Lojzo. Lojzo, pojď dolů. Nikam Lojzo. Nejdu. Okej, Lojza je absolutní ignorant. Nejen zase s Lojzou budu po tomhle bavit, popravdě. Lojzo musí být tak vysoko. Lojzo ke mně. Super, šikonej Lojza. Jdeme na dalšího draka. Ono to je docela fajn, je to, že vlastně ten drak, na kterýho teďka jdeme, tak je de facto u vody a jelikož on je Fire Dragon, tak to je de facto takový dost, že ho easy budu moc krásně counter piknout. OK, jak v volku, protože týpeček je u vody, je to fire, takže na mě to nebude mít absolutně de facto žádný vliv. Mám dokonce i kyblík s vodou. Takže já jsem podle úplně v chillu. To vypadá, že Lojzovi se nechce. Dám panové, tam je ten drak. Takže já z Lojzo ten... OK, co to bylo? Co to sakra bylo? Tam něco vyskočilo, nějaká lochneska. To mi ukradli. Hej. Co to je? Lochneska nějaká. OK. Tak očivně, ne, nepůjdem fatit on draky. Co je? Co je? To co je? Budeme tady fatit i loch dnesky. Tý serpent, co mne. To je vole. To je další. Oh my god. Chyba, to je au. Hey, dobrý, ale jako co to je? Hey, bombarujete, co to sakra? Nechte mě bejt. Mrtvej? Tím. Ty? Not a problem. Jako by bylo fajn, kdybys jako umřel. Asi něco vypadlo. Mrtvej. Tak. A já mám tu resistance. Serpent scales. Aha. Zajímavý, tak to bude něco jak to? Jak ti draci, to jsou z těch šupin, z nich bez tak bude dělat armor. Oh my god, tak se bude dobrý. Oni mi ukradli všechno to maso. Sraní ptáci. Jo, ty jablka. Ne. Nezajímavý jablka, že ne? On mi vzal to zlatý jabko. Tak to je takovej... Já počkej, to není fire, to je lightning. To je fire dragon. Protože on je v takové oblasti, kde jsou většinou životi. Tak já tam je mrtvej. To je docela štve, ale tady to, protože letí to na něj. Tohle. Já jsem popravdě byl ready už na to použít svoji krásnou taktiku jít do vody. To už ale na něj došáhlo, akoby. Jo. What a Sigma? To je bude... What a Sigma? To mě štve, ale... Já jsem byl ready už na to, že on bude fire. Jau. Trošičku utečem. Musíme prostě hrát
chytře a ne hloupě. Protože dělám mrkev. Musíme ho prostě nějak utančit, jo, protože nemám momentálně úplně moc HP. Musíme hrát prostě na dálku, jo, máme prostě hodně glowstoneů. A on mi nadbíhá. Nosorožec. Nosorožci. Jde? Odputujeme palbu glowstorma. A Petrificus Totalus. Utíkáme zase. Musíme to hrát prostě takhle, bohužel. Jak noobové. Nemůžeme jít do čistého boje sem bez jakýkoliv. Tak. Teď jsem docela riskoval svůj život. Dobré to, že mu to trochu dává knockback, ale to moje kástění trvá strašně dlouho. Strašně dlouho trvá moje kástění. On umřel. No, dámy a pánové. Moc easy. Jednoduchý. Tebe krev už nepotřebuju, chlapáku. Z tebe si krásně vezmu jenom šupinky. 14 šupin, jo! Koprových. Fuj. No, to nevadí. Je to perfektní. To ještě, co jsem potřeboval. Prostě máme hotovej, pravděpodobně, armor set. Ty tu máš bedín, chlape, flint. Kosti to si vezmu, bone mealy, to se hodí. Iron ingoty. Cool skeleton. Copper helmet. Ten nechutný, ale vezmu si to, protože jsem vlastně řekl, že bych si chtěl udělat manuskript. To nevím, co je. Bych si někdy chtěl udělat nějaký ten. Nějakou prostě místnost s trofema a chtěl bych si tam udělat všechny armory. Flinty, copper legíny, fuj, to je fakt nechutný. Projekt Gravel, to nevím na co je, ale vezmu to teda s sebou. No, to máme teda jednoho draka. Potom je další teda tento. A to už by měl být opravdu fire, nejsem si to teda. Tady máme věcí. Poměrně dost, já si teda nahážu tady takhle prostě ty věci, co úplně teďka nebudu potřebovat sem. Najíme se krásně a půjdeme pro Loizu. A dáme ještě tamto draka, tamto, navštívíme tamto dráčka ještě naposled, poslední drak. Uděláme takový prostě, to bude třetí drak, hattrick prostě krásný a budeme mít hotovo. Ten by měl být podle mě už fakt fire, ale nejsem si jistý. Tak, první musím si pomoct, kde se nechal Loizu, už vidím Loizu, jak si zase polete, takže to je fakt perfektní. Lepší je to, že já nevím, jako jak se k němu dosunu, protože mám bloky. Loizo, ty mě fakt vytáčíš, Loizo, ty seš fakt pako. Opravdu nevím, zda Loizu vůbec někdy budeme mít na furt, protože podle mě, já možná mé Loizu nechám být prostě na svobodě. Očividně zcelí to svobodně. Loizo, za mnou pojď. Loizo. Easy. Takhle se chytají draci. A pánové, jsme tady. Další drak a ten drak je tak trošičku černý, takže podle mě není fire. Aha, je to fire, dáme pánové. Měl jsem pravdu. Já si budu takhle v tom kruhu jenom. A hitovat ho. Už nemám fire resistant, což je docela škoda. A dokonce na ně bych mohl jít normálně mečem klidně, protože on vlastně... Já vlastně, co když budu takhle spamovat? Nemůže nic, chlapec, nemůže nic. Mrtvej dáme, panové, easy. Jsem goat za Davidory. Jsem goat za zabíjení draků. Co z toho je potřebu? Lávička by se mi hodila, prosím, že mám. Ne, pane bože. Tady písek ale. Protože to je fire a já fire nemám. Takže na ten aspoň jedna lahvička by se mohla hodit. Orange sand, perfektní. Teďka potřebujeme kameny. Basic kamínky. No tak, co je tohle za biom, her nice. Proč nemám se pozor na písek? Mě, co je hlavně strašně vůbec to, že to má zlato. Na to potřebuji dost, teď bych řekl. OK, obsidiany. Tak asi takhle looty, on má tady strašně OP looty. Tady tento, ten Fire Dragon, když je de facto asi úplně nejvíc useless podle mě. To asi všechno vezmem krásně, on má prostě fakt tady dobrý věci. A to prostě hlavně to zlato, OK, 4 diamanty. Oh my god, má to strašně moc tady. Iron Gloves, to nemá vůbec třeba žádný. Poboru tady to zlato, OK, what the sigma. Poboru tady krásně to zlato, ať mám, protože to zlato potřebujem. No,
Domnívám se, že toho těch goldů už jako těch staků, kolik toho mám, těch golden goldů, to je neskutečný. No, bohužel, tady asi pravděpodobně nikde není žádný to. Není tady žádný kámen, ze kterého bych mohl krásně udělat pec a udělat si z těch 3 sendů na mé sklenku. Takže pravděpodobně, bohužel, se budu muset vrátit. A nebo nemít tu krev, no. A tu krev bych jako fakt chtěl. No ještě to, že bych ty kobly měl, ale bohužel prostě Loisa je debil a musel jsem kvůli němu se vystavět za ním, protože je to pako de facto to, že nemám šutry je kvůli němu. Ale tady jsou, takže to si krásně vezmu. Water, hej, já jsem strašný frér. Tak, to máme. Co potřebujeme teď? Crafting mám. OK, perfektní, takže šup, pec máme. Ale jakoby chybí nám jedna věc a to je to, že nemám jakoby úplně z čeho vypíkat. Takže potřebujeme dřevo. Dřevo vidím. Dobil jsem creepera. Něco musím vyhodit. Nebo spíš dám do batůšku. Krásně tady to zlato. Tak, perfektní. Dřevo máme. Pec. Ne, toto je fakt, že 5 minutes craft tady to. To je insane. Mám mrkev. Tak, 3 skleničky, hotovo. Já si vezmu sebou, že jasno, to jako tady nebudu chávat, třeba se to bude někdy hodit určitě znova. Teďka krásně půjdeme nahoru, půjdeme zase zpátky za Loisou a krásně odsud jdeme pro draka, vezmeme si jeho jednu krev, pak si vezmu krásně jeho kupiny. Takže Lois je zase úplný debil, a prostě musí lítat úplně někde vysoko. Pak já nevím, jestli on si myslí, jako že já mám kurňa Loiso. A na Loisu nedošáhnu, ty mám zabil. A jo, on je takhle ožduchává. Loiso. Mám draka? Tady máme draka. No jo, drak paša. A takhle když chodím, tak jim damage asi nedává úplně. Jednu krev si vezmu. Nedovoluj si na mě. 28 šupin. Dám pánové, to je insane. 28. Proto jsem teď, já jsem z minulec, to jednou dostal 7 a teď mám 28. Jdeme domů, Loiso, jdeme domů. Dámy a pánové, oficiálně je ze mě drakobíjec, OK? Tohle je ale pro dnešní díl všechno, doufám, že to líbilo, pokud ano, zanechte like, odběr a komentář a uvidíme se u dalšího videa a mějte se, čau.